Takže máme před sebou poslední hodinku, necelou, tak musíme si pospíšit. Jsem hrozně rád, že přijel Honza z dalekého Brna. Zajímáme člověk, který nám představí Drupal, jeden z těch systémů, ve kterém bych teoreticky by šlo postarat třeba něco takového, jako je ten městský web, ale určitě nám Honza řekne spoustu jiných příkladů, k čemu se Drupal používá, nebo s čím třeba on konkrétně dělal. Takže bych teďkom rád předal slovo jemu a jestli si můžeš teda chopit toho třetího přednesu, tak budeme rádi. Děkuji. Já jsem se chtěl na úvod zeptat, protože jsou tady i programátoři, hlavně programátoři teda, kromě hlavního hosta. V jakých platformách děláte? .NET. .NET. Django. Assembler. Děláš v tom weby? No, dělám v tom weby, no. Úsporné weby. Jo, jo. Takže rozběhneme web Valmezu na nějakém malém mikropočítači. Dobře, když je kvalitní analýza, tak to zvládneme. Jo, jo. PHPčko, jaké platformy na PHPčku? Používám NetBeans. To je tak všechno. Jo, PHPčko ještě někdo? Jo, já jsem taky něco dělal v NetBeans, nějaké malé drobnosti a předtím předchozího zaměstnavatele jsme měli web postavený na typu 3, což je jakoby taky častý. takže v tom frameworku. Jo, jo, jo. No a v Django, co se tak dělali, pánové? No co se zaměřujete takhle? Jo, to jsou takové aplikační věci, to podle zákazníka. Aplikace, jo? Někdy prostě to byl nějaký jakože CMS, někdy to bylo prostě jednoučelová aplikace, která řešila něco konkrétního. Záleží prostě podle klienta. Jo, jo. A jak jsme se tady bavili o té analýze a tak, pracujete někdo v nějakém týmu, kde se tyhle věci hodně zapojujou? Snažíme se zapojovat. Jo, jo. Ale ty zmeny nevypadly. Jako tendence jsou vždycky jako nějaká nadesovat nebo něco, ale je to vždycky na tom natíhané. Já vnímám jako spíš ten opačný trend, jakože že to analýzou a tím, jako tím jediným správným místem je ten kód. Jako. Nevím, jestli to tak dopadne, ale... Jako by... Já jsem optimista. Dobře. Jo, jo. No právě proto se snažím sledovat takové ty různé trendy, jak právě všechny ty části workflow propojovat, aby se právě nestávaly věci jako zastarávání dokumentace, slepé uličky, jakože grafiku vyvíjeme ve Photoshopu a pak stejně musíme jít trošku zpátky a vyrábět to úplně znovu a to samé v nějakém HTMLku. Jo, že právě poslední trendy jsou i k tomu, aby se třeba grafická stránka dělala přímo v kódu a jsou na to taky dobré nástroje. Moje osobní doporučení je Webflow, když má zatím trošku mizernou podporu pro export do nějakého Drupalu a tak. Ale... To exportování z Photoshopu přímo do HTML, je to, já jsem to viděl na videu, já nemám Photoshop aspoň aktuální, já mám jenom nějakou starou licenci trojky, ale viděl jsem se na videu a myslím si, že patří to do tohoto trendu, jo? Mimochodem tady na tkalcích byl člověk z toho pražského CS Hatu, nebo jim z toho studia, a tím mají plugin do Photoshopu, to je on přímo. Který generuje CSS Piffle. CSS, no. A to je kluk z Valmezu. Jo, z Valmezu. Já jsem ho potkal v Praze. No, a on tady byl, myslím, právě na, nevím na kterém, ale byl tady stavený. Takže jakoby... No. Ale tohleto negeneruje, pokud se neplatí, tohle ti negeneruje HTML strukturu, ale jakoby CSS pravidla, které máš ve Photoshopu, ty vrstvy, ty stíny, jo, jo. Gradienty a tak. Právě, že právě používám poslední dobu, aspoň na jednom projektu se snažím zapojit Webflow, což je takový v podstatě vysivik editor pro 21. století, že tam fakt velmi, velmi kvalitní kód z toho leze, naťukám si všechny elementy, vytvořím si CSS pravidla. Jestli bude čas, tak můžu ukázat, jo? Tam ještě takové to Microsoft XAML, takový ten pohled, že mají speciální software pro designery a pak pro programátory. Neznám ho z praxe, ale jsem trošku skeptický,
protože tam, nevím, tak jako mi tam trochu zavání takové to dělání si vlastního písečku, bez toho, aby to šlo zapojit někde jinde, jo. Ale budu rád, když mě milé překvapí. Stejně tak Adobe. Stejně tak Adobe, oni mají ten Edge, Adobe Edge, něco takového, to je něco jako Webflow, akorát generuje to o mnoho hnusnější kód. A teď minulý týden, pokud se napatrnou do první, Google vydal něco, nějaké web designer? Jo, to vypadá velmi nadějně a hodlám to zkoumat. To byl nějaký na HTML 5, ne? Postavili jo. To je v podstatě to samé, co Webflow. Jo, aha. Oni toho mají víc, oni mají ještě Polymer, to je taky taková praštinost, ale to je spíš na web aplikace. Mm-hmm. Jo, jo. Já jsem velmi zvědav, který z těchto nástrojů skutečně se pokusí integrovat to workflow do sebe, jo? Že to nebudou prostě oddělené nástroje, ale že fakt prostě z nějakého toho designovacího nástroje mi vypadne něco použitelného do dalšího procesu, jo? Že se eliminuje ta slepá ulička, kde odbočíme, tam něco uděláme, pak se vrátíme zpátky, pak teprve z toho děláme prototyp, vrátíme se zpátky a pak teprve z toho implementujeme. Jo? Že právě to Webflow mi spojilo v podstatě do jednoho nástroje, do jednoho procesu, mi spojilo grafický návrh, kódování i prototyp. Jo? Což je to, kam se snažím směřovat. Ale OK, ať moc nekecáme o blbostech, tak Drupal. Co je vlastně to CMS-ko? CMS-ko obecně se považuje jako nějaký klikací nástroj, kde si můžeme v celku laicky postavit něco, nějaký web. A teď fakt záleží, jestli to má být obsahový web, je to třeba fórum, pak bychom tady dali třeba PHP-BB, nebo jestli je to třeba spisová služba, což bych taky považoval za CMS-ko. Jo? Obecně content management systém, jestli neznáte tu zkratku. Kromě CMS, který máme ještě jakýsi frameworky. Frameworky jsou spíše nástroje, které usnadňují programování a nějaké repetitivní implementace. Jo? Usnadní něco, co se musí řešit pořád dokola a umožní postavit tu aplikaci jakoby na zelené louce, ale tak, abychom se nenadřeli úplně. Jo? Obecně teoreticky platí, že v těchto kategoriích, v těchto frameworkcích by šlo naimplementovat CMS-ko. Jo? Někdy to tak bývá, někdy ne. Já teď jsem si uvědomil, že tady jsem nezmínil Symfony, což teďka je taková novinka, Drupal 8 je naimplementovaný v frameworku Symfony. Celý kompletně od nuly, vyhodili starý kód, napsali ho znova v Symfony. Drupal je takový specificky velmi v této kategorii, protože on částečně zapadá i tady do té kategorie nahoře. Jo, že je to jednak framework, ve kterém můžete naimplementovat vcelku snadno velmi pokročilé věci a ty repetitivní věci, co se fakt řeší pořád dokola, tak můžete implementovat klikáním, CMS-kovým způsobem. Ale pokud vám něco v tom CMS-ku něco vám tam schází, případně něco vám nestačí, tak se vrátíte trošku k tomu frameworku, upravíte nějaké ty procesy drobné, úplně minimálním, jednoduchým modulem a pořád jste v tom uživatelském rozhraní. Jo? V těch CMS-kách tedy Drupal docela vyniká tu svojí škálovatelností, jo? Že WordPress, Joomla jsou takové feature-oriented CMS, kdy je to vhodné na konkrétní úlohy. Ono to vychází i z té architektury pluginů, kdy jednotlivé moduly, pluginy jsou orientovány na jednotlivé featurey, na jednotlivé funkce. To znamená, máme modul v těchhletěch na fotoalbum, máme modul na e-shop, máme modul na cokoliv. Ale vždycky to jsou konkrétní funkce, které jakoby z pohledu nějakého, z pohledu běžného uživatele jsou jakoby atomické. Když to Drupal pracuje spíše na modulech typu offset, což je
minimální modul, který upravuje jen určité chování v tom systému a je je úplně nezávislé na tom, v jaké feature ho implementujete. To znamená, prakticky se to projevuje na tom, že v Drupalu na fotoalbum nenainstalujete jeden modul a nainstalujete těch třeba 10. Ale fakt velmi záleží na tom, jaké to fotoalbum chcete mít. Můžete si ho naimplementovat několika různými způsoby. Jo? Ve fotoalbu můžu mít například procesování obrázku, přidávání vodoznaků i takových těch sociální DRM, kde se přidá do toho obrázku šum, aby to šlo později dohledat k tomu copyright třeba. To všechno v Drupalu se řeší minimálními moduly, které přidají určitou drobnou funkcionalitu do toho procesu. A ten modul vůbec nezajímá, jestli se to používá na fotoalbum, nebo to jsou produktové fotografie ve shopu. Jo? Od toho se pak odvíjí i to, že v Drupalu jsme schopni udělat aplikace, které vybočují z nějakého standardu. Jo? Že to není e-shop, který má klasicky nalevo kategorie, má produkty, každý produkt jde přidat do košíku. Když má v košíku více produktů, nejlépe vícekrát, tak se pak to prodá. V Drupalu jsme schopni udělat třeba e-shop, který nemá košík. Pokud si kupuju auto, přece se nebudu kupovat více aut naraz. To je velmi nečastý jev. Ale naopak, auto si asi budu chtít konfigurovat. Budu si chtít vybrat nějakou výbavu a podobně. A zároveň součástí toho stejného webu by bylo krásné, kdybychom měli skvělý obsahový web. Zhromady materiály, fotky, videa. A vůbec to nemusí být standardní struktura, seznam produktů, produkt, košík. Jo? Od toho je ta flexibilita, jo? Ta škalovatelnost, že v Drupalu fakt uděláme skoro cokoliv, akorát je to trochu náročnější na toto vymyslet a pak ji implementovat. Takový po internetu koloval takový mem, který zhruba vyjadřoval, kam se zhruba dají zařadit různé systémy. Pravděpodobně Wix, která jsem nikdy v životě neslyšel, až s tímhle obrázkem. Ne? SharePoint znáte, Microsoftáci? Samozřejmě. Jo, takže tady to zhruba vypadá, jak se dívají WordPressáci na lidé z různých platform. Jo? Velmi zajímavé je sledovat tuhlenstu diagonálu. Jak vidí sami sebe? Mě zaujala ta post, ten poslední sloupec, teda. To jsou sami nějací diktátoři. Jo, v tom se všichni shodnou v pohledu na SharePoint. Kromě SharePointáků. Jo, ale je vidět, jak se na sebe i dívají ty jednotlivé skupiny. Jo, že to fakt velmi vyjadřuje na to, k čemu je to určené. Jo, že WordPress je to něco velmi krásného, praktického a je to strašně miloučké, strašně krásně to vypadá, akorát prostě kočičkami nespočítá účetnictví. Jo? Stejně tak Joomla, strašní stylisti, prostě aby to všechno krásně vypadalo, bylo to hyper super, akorát to je George Clooney, já se teď tomu moc nevyznám. Jo. No, akorát oni asi nemůžou očekávat, že mi prostě naprogramuje web. Drupalisti samozřejmě sebe sami vidí jako ty největší, ty nejlepší, jo. No a tak dále. Jo, ale je potřeba si uvědomit, že ty všechny platformy jsou k něčemu určené. Jo, mají nějaký historický background, který je k něčemu předurčil, případně se ty různé platformy snaží něčemu přiblížit. Jo? A tudíž nemůžeme říct, že by byl WordPress nejlepší, Drupal nejlepší. Já si samozřejmě myslím, že je Drupal nejlepší, ale v reálném světě to bohužel tak nefunguje. Konkrétně k Drupalu. Jeho pozitiva. Jak jsem říkal, ta architektura, škálovatelnost, abstrakce. Drupal s každou verzí je zase o podstatný řád abstraktnější. Jo? Že v první, ve verzích 4.7, jak jsem s ním začínal, to bylo asi tak nějak před 7 lety, tak
tehdejší úroveň abstrakce byla zhruba na úrovni dnešního WordPressu. Jo, že byl zafixovaný na určité featurey, na určité použití. Když to dnes už Drupal aktuální stabilně, Drupal 7, teďka byla před dvěma týdny v Praze představena Drupal 8, která byla, jak jsem říkal, kompletně přepsaná do Symfony. A tam je ta abstrakce do takové míry, že tam je entita, což znamená nějaký obecný objekt, tam je entita i konfigurace. Tam je entita nejen článek, ale i konfigurace. Tam entita uživatel, je tam entita třeba modul je taky entita. Jo? Je to celé postavené tak, že jsou tam určité komponenty, které fungují velmi abstraktně a pak na nich se navazují další funkcionality, z nich se dělají ty další věci. Takže v Drupalu v podstatě jste schopni udělat v podstatě cokoliv. Jo, záleží, je to už jenom o těch nákladech, jo, jestli jsou na určité věci hotové moduly, například na ty obrázky, jestli tam jsou moduly, jsou. Ale jestli třeba chceme udělat, jak jsem říkal, to sociální DRM, tak on se to tam přidá velmi jednoduše, pokud máme nějakou knihovnu. Ale musíme si naprogramovat takový ten drobný můstek mezi tou knihovnou, která umí ty obrázky do nich přidat ten šum, a drobný můstek mezi tím Drupalem, který to napojí na jeho standardní API. Jo? Ale obecně jde tam naimplementovat skoro cokoliv a když to tam není v těch hotových modulech, tak se to tam jednoduše přidá. Bezpečnost. Je to častý kamen úrazu i obrovská výhoda open source. Obecně open source z toho, že je otevřený kód, tak kdokoliv může studovat jeho kód. Kdokoliv tedy, pokud tam najde nějakou chybu, tak ji může buď reportovat, anebo na to vytvořit jak se tomu říká ten? Exploit. kterým pak napadá ty weby. Některé projekty mají štěstí, možná i dobře vybudovanou komunitu v tom, že ta komunita je tak velká, ta dobrá, ti bílí hrdinové jsou... Jejich, Gandalfové! Jo, přesně tak, těch Gandalfů je tam tolik, že opravdu všechny dobře dostupné chyby jsou už vyřešeny. Pak tady máme projekty, kde je tam tak strašně málo autorů, ale strašně hodně uživatelů, že ty chyby se úplně tak rychle jakoby nenalezají. To je třeba problém tradiční PrestaShopu a WordPressu. Jo, že tam je sice strašně obrovská uživatelská základna, ale je tam tak málo těch vývojářů, kteří opravdu pracují na tom jádře a udržují ho bezpečné, že to nejsou super hrdinové. Jo. A dál pro tu bezpečnost hraje i fakt, jak často ti uživatelé dělají updaty. Jo. Ruku na srdce. No, ano? Já si myslím, že jako problém tady těch systémů s bezpečností jako není ani tak v tom samotném systému, jako v těch modulech. A proto se chci vlastně zeptat, jak to dopadlo s tím je, jo. Protože jako typicky ty exploity se najdou prostě v proforu, prostě tam někdo nechá injection nebo něco takového. A ten třeba ani nemá ten zdrojový kód. Jako a to je na Drupalu to právě krásná ta abstrakce, že ty jednotlivé moduly jsou minimální a používají standardní API v Drupalu. Jo? Takže je málo který modul, který vůbec pracuje se SQLkem. Ale oni pracují s obecným API pro přistupování k entitám. Jo? Například, skoro žádný modul nepřistupuje přímo k HTTP požadavkům. Pracuje s ním skrz form API, které je velmi robustně postaveno a trochu si říct, že v něm není žádná chyba, jak ho zneužít. Jo? OK. Možná se někdy něco najde, pak mi nechytejte za slovo, ale ve form API se chyba nenašla už hezkých pár let, která by byla ve stabilních verzích. Jo? A o tom to právě ten Drupal je, o té abstrakci, jo? Že všichni používají standardní API. Standardní API můžou být dodávány i jinými moduly a všichni se podílejí na nějakých společných komponentách, které jsou velmi abstraktní. Takže v tom je i ta bezpečnost, že pokud děláte takové ty běžné modely, které řeší prostě nějaké drobné věci, které zatím v tom Drupalu prostě nejsou tak specifické,
tak téměř nikdy nesáhnete na něco, kde byste mohli udělat nějakou bezpečnostní botu. Jo? Prostě používáte standardní API, které vás téměř především ochrání. A pak už fakt záleží prostě na schopnostech toho programátora. No. Jestli si spíše přečte dokumentaci, jak se to API používá, anebo si úplně jednoduchou věc naimplementuje sám. Pak záleží. Jo. No a ohledně té bezpečnostní právě ty updaty. WordPress i ten PrestaShop a Joomla mají obrovský problém právě s bezpečnostní kvůli tomu, ne že by ty chyby se neopravovaly v těch repozitářích veřejných včas, spíše v tom, že jejich uživatelé nestahují ty updaty a neinstalují je včas. Jo? Tudíž je drtivá většina webů, co si troufnu říct, tak je na těchto platformách postavena na starých verzích. A proč? Protože tyto systémy nemají tak abstraktní API, aby pro jakékoliv úpravy se nemuselo hackovat jádro. Případně hackovat jiné moduly, které dodávají nějaké API. Jo? To znamená, pokud potřebujete ve WordPressu například přidat to je jedno, nějakou funkcionalitu a je už trošku složitější, je už trošku komplexnější, tak vám třeba nezbyde nic jiného, než upravit to jádro toho WordPressu. Případně nějaký jiný plugin, který je velmi komplexní. No a kdo si pak, komu se chce s každou novou verzí ty svoje modifikace tam upravovat? Jo, takže typicky tam nechávají staré verze. Drupal právě díky té své abstrakci v takovém manifestu Drupal Way, což je taková ta filozofie, jak by se měl s tím Drupalem pracovat, tak je právě i to don't hack code, don't hack core, případně další moduly. Jo, že nikdy nehackovat jádro a pokud možno ani ne ostatní moduly, vždycky tím svým modulem zasáhnout do nějakého procesu a tam to upravit. Jo? Tak, abychom právě neupravovali stávající věci a ty byly svobodně updateovatelné. Jo? To znamená, že v rámci nějaké major verze mám jistotu, že se nezměnilo API a ty moje moduly custom budou pořád fungovat a ten zbytek můžu updateovat v pohodě. Jo? Takže to je, myslím si, že takovým hlavním bezpečnostním atributem Drupalu spolu s tím, s těmi obecnými API. Jo? Abstrakce, za to můžeme vděčit právě všem těm výhodám. Rozšířenost. Říká vám něco tento pojem? Vendor lock-in? Že si dá vysvět na jednou dodatel. Nemožnost změnit toho dodatelu. No, ano, ano. Nebo velké. To je hlavní argument pro open source, že pokud váš dodavatel nějakého systému vás s něčím naštve, prostě přestane být třeba i výhodný jeho ceník, případně začne se ošívat, pokud je třeba dojít na nějaké další modifikace, no tak co, tak ho prostě vezmu, vyměním a ten systém dál, tu moji implementaci nějakého open source systému dál rozvíjí někdo jiný. Jo? Drupal je velmi rozšířený, v Česku moc ne, ale ve světě na západ od nás. Já znám, můžu vám dodat kontakty. Jako určitě, ne třeba tak jako u WordPressu, nebo u čehokoliv jiného, tam není problém. Jo, samozřejmě u WordPressu... Myslím, že u nás jako v Čechách je problém. U WordPressu samozřejmě tohle je to mnohem větší výhoda, že fakt můžete použít mnohem více dodavatelů. Ale věřte mi, v Česku těch Drupal dodavatelů je dostatek na to, abyste si mohla je mezi ně případně střídat. Jo, jak vám vyhovuje. A potom se podívejme na ty ostatní výhody, co má Drupal a WordPress ne. A je to tak, já mám tak nějak v hlavě, ani nevím proč, nějakou rovnici, že Drupal tak nějak patří do té Anglii to fičí. Tam to fičí hodně. Jo? Hodně, hodně. Právě, že teďka byl v Praze DrupalCon a tam bylo 1500 lidí. A z Česka nějakých trapných 150. Jo? Bylo to v Praze. A zase, kdo z Česka si zaplatí vstupné za nějakých 400 eur? Jo, v early bit. Jo, takže
prostě Česko je trošku zaprděné s tím Drupalem, pardon. Jo, ale ty firmy tady jsou a pokud potřebujete dodavatele v Drupalu, tak není problém ho sehnat. Samozřejmě Drupalisti často pracují za výrazně vyšší hodinovku než WordPressáci, ale Drupalista za tu hodinu zvládne mnohem víc. Takže když se pak sečteme všechny ty plusy, tak ten Drupal není až tak drahý. Jo? Řešíme bezpečnost. V Drupalu máte mnohem vyšší jistotu, že se to prostě nerozbije, že vám to nikdo nehackne, jak se tady dneska byly ty diskuze ohledně hackování starého webu. Jo? Prostě trochu si říct, že prostě pokud se to řešení udělá aspoň trochu dobře, tak to prostě ve městě není jediný člověk, kde by to dal. Jo? Pokud neuděláte nějakou zásadní botu, což by ten dodavatel vás měl hlídat. Rozšířenost, jak jsem říkal, ty firmy tady jsou. A zase, pokud vám udělá nějaká firma dobrou specifikaci, tak není problém si na realizátora najmout prostě firmu z Anglie. Proč ne? Jo. Zase nevím, jestli jsou na to nějaké veřejné regule, že by museli... Pro nás to bude problém. Proč? Jak zaplatíme? No, penězma. Ale pro státní instituce, třeba typu muzeum, jak jsem řešil s ženou, tak je třeba problém zaplatit něco kartou. Přesně tak. Oni třeba byl problém hosting v zahraničí. Jo. Oni nedokázali prostě si navést do... Jo, ale já předpokládám, že pokud si najmete dodavatele webového řešení, tak bude platební možnost to nejmenší. Jo. Je to tak, že to prostě fakturovali mě a já jsem to platil ze své karty prostě ven. Jo, ale jako... Občas se třeba dělá to, že si tady najmete generálního dodavatele a on si pak už prostě najme někoho dalšího. Jako je hromady možností, jak to vyřešit. No, jako... Jo, ale to už trošku odbočujeme, já jsem si právě... Vždycky se nějaký způsob najde, jo, jestli prostě v Česku není nikdo ochotný pro vás pracovat, tak... OK, vyměníte se pár mailů navíc v angličtině, no. Ale vždycky se někdo najde. Těch firm tady jsou, jako to jo. Lokalizace, no, teď nevím, proč to tady vlastně vůbec mám. To je taková samozřejmost trochu. Nástroje pro vývoj. Drupal používají docela odborníci. Jo, trochu si říct, že běžný Drupalista je... nejen lépe placen, ale má mnohem lepší schopnosti než běžný PHPčkář. Protože jak tam byla... Je trošku těžké se Drupal naučit. Ne úplně těžké, ale je to jistá... Je to rozhodně těžší, než naučit se Nete. Nástroje pro vývoj jsou právě různé desktop production prostředí pro vývoj a podobně. To už je možná moc technické, abych do toho nerad tak zabředával. Profi deploy. Prostě víme a testujeme nové verze tak, abychom si nerozbili production. Jo? Což možná je důležité pro město, aby to prostě fungovalo. A výkon. Často se říká, že Drupal je pomalej. Ale Drupal má oproti jiným platformám docela dobrou integraci pro různé akcelerační mechanismy, pro různé technologie na zvýšení výkonu a tak. Takže v praxi to většinou dopadá tak, že pokud se fakt tyhle věci, samozřejmě řeší se to na projektech, u kterých je to podstatné, ne u prostě blogísku, sousedky, ale řeší se to třeba u webů, které mají prostě tisíce návštěv denně, tak už se vyplatí řešit trochu ten výkon a pokud použijeme ty dostupné mechanismy, tak Drupal často dopadá mnohem lépe než konkurenční platformy, které to nemají dořešené. Konkrétně třeba začneme od venku. Varnish, znáte? To je nějaký ten HTTP cache. To je HTTP cache, kterou postavíme před web server a ona všechny příchozí požadavky v podstatě opakované se neptá znova web serveru a hned odpovídá na cacheovanou verzi. Jo? Proxy na straně serveru. A zrovna Drupal má třeba pro Varnish, případně jiné, velmi kvalitní podporu v tom, že například změníme nějaký obsah v tom systému a on přímo ty URL, o které jde, tak si je přímo proaktivně přes API Varniše vyruší cache u něj.
Jo? Takže žádné takové to, že čekáme prostě, než se pročistí cache a než se to dostane jakoby do viditelného internetu. Můžu, ty jsi neřekl možná úplně tu technickou stránku, jako mě to zajímá, jestli je to PHP, nebo je to jako aha, Symfony, nebo je to jsem trošku, je to PHP. Je to PHP a ideálně to řeší, to běží na Unixech. Na Windowsech to samozřejmě rozběhnete taky, ale mě to docela zvyšovalo adrenalin, když jsem jeden projekt musel hostovat na Windowsech. Ale to je věc na serveru a myslím si, že to zadavatel vůbec nezajímá, takové věci. Ve smyslu jako, že webového serveru, nebo ve smyslu jako, že myslím jako Apache versus ISko, nebo obecně jako... To bylo na Windows jako na systému, nebo na Windows... Na systému a dal jsem tam Apache, aby trošku, abych se vyhnul některým problémům, ale i tak jsem zjistil, že v podstatě, když se nahrává soubor, tak tam byl nějaký bug, který dlouhé názvy souboru s diakritikou prostě odmítal nahrát. Jo? A OK, funguje to na Windowsech, ale lepší je ten Unix. Jo, Linux, OpenBSD a všechno možné. Jo, na Unixu už je to celkem jedno. Jo, takže je to v podstatě klasická PHPčková aplikace s MySQL, ale díky těm všem možným integracím na všechny možnosti urychlení a zvýšení výkonu, tak může mezi ty požadavky, ty doporučené požadavky můžeme zařadit například Varnish, MongoDB, Memcached a podobně. Jo, to už jsou technologie, které dost slušně dokážou ten výkon nakopnout. A když se používají, tak v přepočtu třeba na jednu návštěvu, to fakt vychází strašně levně. A to oni nakopnou jako by výkon všech, jako nejsou závislé na tom Drupalu. Jako. Jo, to je, ale třeba MongoDB, znáte MongoDB? No, tak to třeba jako každé CMSko v PHPčku nemá, neumí. Jo, neumí ukládat ty data do MongoDB ideálně tak, aby se využil ten výkonový potenciál. Drupal právě díky tomu, že má ty abstraktní API, tak prostě zapnu tam modul MongoDB, propojím ho a najednou všechny entity se mi ukládají do MongoDB a zbytek Drupalu to vůbec nezajímá. To přistupuje pořád přes stejné transparentní API k těm jako entitám. Ono nutně jako logicky, pokud jako Drupalu je nějaká úroveň abstrakce, tak je jasné, že s tím musí být nějaká režie. No, Přesně tak, ta režie tam je, ale cacheování je na dost velké úrovni a třeba jestli... Kompenzuje se to nějakým mechanismem, které jsou okolo, ale prostě je jasné, že prostě tím, že to nepřistupuje na ty syrové věci, tak to vždycky bude něco pomalejší, ale prostě je to dotáhnuté tak, no, že nějakýma pomůckama zvenku se to zase dá dostat. Jako cache se standardně třeba ukládají do MySQL databáze, ale pokud místo toho dáte memcached, tak ten výkon tam je pak pěkný, velmi pěkný. Jo. OK, vysvětleno, můžu jít dál. Konkrétní, co jsem si teďka sepsal narychlo pro váš projekt, konkrétní výhody pro vás bude asi to redakční workflow. Vy tam máte spoustu lidí, kteří mají přístup k různým věcem a můžou dělat různé věci. Jiní lidé zase navazují na jejich práci a třeba to zpracovávají. Jo? Pak není třeba problém v tom, že jeden člověk bude mít oprávnění nahrávat ty zvukové záznamy a druhý člověk bude mít opravní je ne nahrávat, ale bude moct je stříhat třeba. Jo? Teoreticky to tak jde. A pak záleží už jenom na té kvalitní analýze, abychom zjistili, co vlastně vy opravdu potřebujete. Jo? A samozřejmě pak vážení, jo? Jestli má smysl v Drupalu se snažit implementovat stříhání audia, nebo je levnější spíše přidat trošku lidské práce. Jo? To už je potom biznesová záležitost. Oprávnění. Velmi jemně tam jdou nastavovat oprávnění na každou blbost. Jo? Takže redakční workflow. Asi jsme se pochopili. Verzování, konkrétně u verzování obsahu webového je v Drupalu přímo v základu. S tím, že s asi jedním modulem navíc si přímo můžete nechat zobrazovat i konkrétní změny, co se v textu změnilo. Jo, takové to klasické, vývojáři to znají třeba to plus minus v Gitu. Jo, tak Drupalu si fakt jako můžete u jakéhokoliv jednotky obsahu zobrazit rozdíly a vidíte, kteří lidé a kdy to upravovali.
tu konkrétní změnu si rozkliknete a pak vidíte konkrétní řádky a konkrétní slova, které se změnily. Co tam někdo změnil. Jo? Samozřejmě s dalším napojením na nějaké různé skriptování a tak se dají naklikat věci, jakože tam uživatelé této kategorie změnili něco v tam těch typů obsahu a tak dej mi vědět mailem. Ať se na to podívám. Jo? Případně si můžete nechat vypisovat poslední úpravy dokumentů, které jsou ty starší než týden. No problém. Proč ne? Fakt záleží na tom, co budete potřebovat. Drupal je velmi dobrým zástupcem toho přístupu, že design je kurátorem, CMS je kurátorem tvého designu. To znamená, designer rozhodl, že ten web bude mít takovouhle strukturu, ty data budou mít takovouhle strukturu, tak potom můžeme Drupal nakonfigurovat tak, aby těm lidem, co mají ty konkrétní oprávnění, umožňoval ten obsah vkládat jen v určitých formách. Jo? Například u, co si pamatuju, jak tam byly ty orgány zastupitelstva, ty jednotlivé různé sekce, tak můžeme to, ty správce, kteří tam budou ten obsah vkládat, donutit k tomu, aby například popis, aby se třeba do popisu nevkládaly PDFka, ale aby to opravdu tam vložili do textu, který normální lidé můžou přečíst. Jo, protože PDFka, my si do toho chceme zabředávat, jsou velmi velmi blbé ohledně user experience. Jo, můžeme donutit k tomu, aby tam vždycky byl třeba obrázek ilustrační, nějaké kategorii, případně, aby ten uživatel opravdu vyplnil políčko, které tam opravdu chceme mít. Jo? A aby ten obsah tam vkládal v nějaké rozumné struktuře. Jo? To všechno v Drupalu jde nastavit a z toho potom plyne ta jednoduchost pro ty jednotlivé správce. Jo? Že jestli se ten Drupal dobře nastaví, tak oni mají jednoduché rozhraní, kde nemají co pokazit. Jo? Destage Production, to už jsem nakousnul. Znáte workflow Destage Production? No jako já znám teorii, já jsem právě zvědavý, jak to je udělané. Tak. V praxi. Co mě jako principiálně zajímá, máš nějaký produkční web a řekněme, že tam jakoby nějací uživatelé tam můžou tvořit nějaký obsah. Mm-hmm. A jak jako, takhle oni tam tvoří nějaký obsah a mezi tím vývojáři si vybíjejí na devu. Jo, a teďka jak se to jako, jak se to mečne, jako aby se ti vývojáři podívali, jak to bude vypadat s tím obsahem. V podstatě Destage Production je o tom, základní motivací je to, abychom nerozbili production a abychom si dostatečně včas dokázali hodnověrně otestovat, jestli to bude fungovat, ta nová verze, jo, co vyvineme. Tak právě, že jde o to, že na devu vyvíjíme ty vedení změny, testujeme to, dáváme to do nějak dokupy. Jestli máme jeden velký release, vydání česky, ale to je takové divné, tak pošleme to na stage. Zároveň na stage si necháme skopírovat provozní data z productionu. Stage prostředí je nastavené tak, aby bylo co nejvíce podobné productionu, kromě nějaké rozumné izolace, to znamená, že se mi třeba nebudou posílat maily ven, ale jenom do logu. Jo? Takže na stage pošleme tam všechny zainteresované v projektu, armádu testerů a podobně, spustíme tam Selenium testy a ověříme, že to fakt funguje na tom stage. A zároveň si tam ověříme, že se správně provedl upgrade těch provozních dat. Jo? Takže na nové schéma databáze a všech těch dalších věcí. Jo, takže stage je prostě taková fakt testovací fáze, že se tam všechno podaří, jestli ne, tak se vrátíme sem. Jestli se tam všechno podaří, tak pak jedním klikem, případně jedním příkazem nahrajeme novou verzi na productionu. Během pár vteřin, ideálně během desetin vteřin, se provede upgrade. Výpadek je neznatelný a máme ověřeno, že skutečně nová verze bude fungovat. A neotravujeme uživatele nějakými výpadky. Jo? V Drupalu pak jsou konkrétní nějaké moduly, které pomáhají v tomhle tom řešit ten production, jakože si třeba z konfiguráku, který je specifický pro každou
pro každé prostředí, tak si můžeme definovat, které moduly se jim mají zapínat, vypínat, jo, že v devu budeme mít pravděpodobně zapnuté nějaké vývojářské moduly, které pomáhají právě v debugu a podobně. A například třeba budeme mít tady vypnuté některé druhy cache, které třeba by moc otravovaly. Jo. Takže různě takové věci, jakoby, že optimalizaci tady máme vypnutou, tady máme nejvyšší úroveň optimalizace, největší cacheování a tak. Jo. Takže to tam zhruba bude v celku pěkně udělat. A tohle je z pohledu vývoje. A tento přístup jde udělat i z pohledu obsahu. Jo. Že obsah, jak je vytvořen, tak pravděpodobně je někde schován, je tam nějaké připomínkové řízení, můžou se tam vyjadřovat jednotliví lidi, jak všichni, jakoby, co do toho mají co mluvit, tak zaškrtnou ano, souhlasím, tak teprve se to pošle jakoby do viditelné části. Jo? Já jsem spolupracoval na projektu, který byl samotný postavený. Tohle to třeba pro tento městský web může být klidně na jedné Drupalové instalaci, není problém. Ale na jednom projektu jsem zažil takový extrém, kdy měli několik různých mikrosajtů, kde měli konkrétní produkty, zároveň měli nějaký centrální informační systém a zároveň měli ještě nějaké systémy pro vkladače obsahu, které byly všechno samostatné Drupalové instalace a ten obsah tam proudil jakoby všemi různými směry skrz centrální uzly až do těch jednotlivých obsahových webů. Jo. Samozřejmě všechno přes transparentní API a velmi pěkně to fungovalo. Jo, že fakt jako na tom prostě postavili obrovské řešení pro obrovskou firmu, která funguje v mnoha zemích. Jo. CDN-ko. Zaujalo mě to, kolik tam máte dát. 32 giga nebo něco takového. Je to opravdu velké množství různých asi multimediálních dat, které je v celku zbytečné ukládat na stejný webový server, jako máte ten web. V dobrém prostředí je to spíše nežádoucí. Jo? Že web server na tu aplikaci byla typicky nakonfigurován úplně jinak, než web server na seriírování takového v podstatě statického obsahu. Jo? Takže v Drupalu znamená v podstatě, aby se všechen obsah, i když cestuje skrz Drupal, tak aby se na pozadí ukládal třeba na Amazon S3. Je to záležitost zapnutí a konfigurace jednoho modulu Drupalu. Jo? Zase, jak jsem říkal, abstrakce funguje tak, že zbytek Drupalu vůbec nezajímá, že ten soubor ve slušnosti leží někde úplně jinde a je servírovaný z úplně jiné domény. Jo? Zbytek Drupalu funguje v pohodě. Já k tomu mám, že konkrétně ano? U těch ostatních webů, tam si nejsem úplně jistý, jestli můžeš jakoby, jestli je správné z nějakého právního hlediska, aby obsah třeba nějakou výstupu byl mimo Českou republiku. Jo. To si myslím, že tam jde o tu legislativu, no. I v Česku jsou CDNka. No jsou, ale jo. Mohl bys využít takové ty světové, jako já CDN chápu globálně, jako z nějakou kvůli, ale tam určitě by to bylo trošku zkomplikované. Nemůžeme to dát k Amazonu a dalším Američanům, jo, ale... Ale teoreticky to může být nějaká tvoje jiná mašina. Přímo je tam modul, který to umožní úplně stejným způsobem servírovat na jakýkoliv ETPčko. Jo, takže od Vedosu si koupíte Vedos disk, což je takové CDN v celku výkonné a velmi levné v přepočtu na jednotky dat. Drupalu to propojíte a Drupal to nám bude prostě servírovat přes to jejich FTPčko, pokud vím, tak tam mají FTPčko. FTPčko, no. No. Samba. Akorát já mám pocit, že přímo pro Vedos disk asi není podpora v tom, aby tam budou možná nějaké implementační problémy, fakt nevím, jestli to půjde jakoby bez dalšího kodování spustit s tím Vedosem, ale myslím si, že by mělo. Jo? Pro hloupy FTPčkový hosting by to mělo fungovat určitě. Jo? K tomu je to určené. Takže CDN-ko vám může ušetřit hodně nákladů i v podstatě práce, vyřeší to rychlost stahování těch dat. No a prostě cena jednotek megabajtů na aplikačním webserveru je úplně jiná než na CDN-ku, který je pro statický obsah. Jo. A
A má to pak i vliv na výkon, že prostě všechno se značí tam mnohem rychleji. Právě že v Drupalu je i podpora, nejen že takové ty velké multimediální soubory dává do CDN, ale i všechny třeba agregované CSS soubory, agregované JavaScripty, jo, že umí všechny ty CSS soubory ze všech možných modulů, které tam mají samozřejmě udělené, tak je naagreguje do jednoho souboru, případně více, podle toho, jak jsou odstupňované ty jednotlivé viditelnosti. Tak je právě i tyhle si soubory, jednotlivé jakoby aserty těch stránek toho výstupu HTML, tak můžou být právě sledované z CDN velmi jednoduše, což dokáže výrazně zvýšit pak rychlost načítání těch stránek. Jo, například, že prohlížeč typicky mívá nějaké omezení, kolik dá požadavku na jeden, na jednu doménu. Jo, ale pokud najednou tyhle si všechny soubory jsou servírované z nějaké jiné domény, tak on je bude načítat simultánně a bude to celé mnohem rychleji. Jo, takový koderský trik. Vyhledávání. Vy na současném webu umíte vyhledávat jenom v tom samotném obsahu, co je v tom CMSku. Drupalu zapnuté má pár modulů a umíte vyhledat i v PDFkách. Jo. A v podstatě zase vyhledávání v Drupalu je řešeno přes centrální search API, které vám umožní na jedné straně jakýkoliv obsah dát vyhledávat, různě jakoby různé věci sypat do toho vyhledávacího engineu, různě vyhledávat, různě zobrazovat výsledky. A na druhé straně můžete použít úplně jiný backend, než je ten pomalý PHP backend, který je v Drupalu standardně přítomen. Můžete to napojit třeba Apache Solr, případně nějaké ty jiné, asi nedokážu Elastic. Ne, Elastic přímo ne, ale to, na čem je napsaný Elastic? Lucene. Lucene. Jo, tak přímo Lucene můžete do Drupalu hodit, on se napojí na to API Drupalu a celé vyhledávání najednou má úplně jinou rychlost. Jo. Takže vyhledávání a API pro když musíte napojovat Drupal na různé externí systémy, třeba spisovou službu a tamto vyvolávací zařízení, tak díky celé té abstrakci můžete tu integraci napsat v celku jednoduše. Jo, není to žádná pruda. A pro hodně hotových, pro hodně služeb je už to API hotové. Je už ta integrace hotová. Jo, takové ty prostě celosvětové používané služby. Některé věci to umí, některé třeba neumí a v podstatě může tam dát může to fakt napojit na hodně věcí s tím, že třeba i ovládání Drupalu skrz API, jak jsem říkal, s tím velkým systémem těch různých instalací, kteří si tam mezi sebou vyměňovali data, tak to fungovalo velmi prakticky a zrovna tohle z toho se nemusí psát vůbec nic, to už je tam hotové. Jo, samozřejmě v oddělených modulech. No, jo. Nevýhody Drupalu je právě ta učící křivka, jo? Jakože WordPress, Joomla jsou vcelku normální, ale Drupal je to drsné. Jo? Nechtěl bych vás tím zastrašit. Pokud je vůle, tak se to vcelku dá naučit. A jak řekl nějaký Drupalový klasik, tak výstup na 8000 je sice náročný, ale už po pár hodinách je úžasný výhled. Jo? Takže tak. A tři tečky, jo. Zpětná kompatibilita je nevýhoda Drupalu, když je vždycky nová major verze, tak jsou tam takové změny, jo, a takové změny hlavně vnitřního API, jo, takže oni se nebojí sice odhazovat historickou zátěž, ale je problém přejít z jedné verze na vyšší, takže typicky zůstáváte u jedné verze, než přijde další generační obměna webu. Jo? No a nedostatek odborníků a jejich cena. Jako, no prostě drupalisti jsou dražší než PHPčkáři. Jo, já bych to tak přirovnal, zhruba pozice drupalistů na trhu práce je zhruba podobná jako u Railsu. Jo, že ty komunity fungují podobně a zároveň i ti lidi stojí podobně. Akorát v Drupalu, jako díky těm hotovým řešením, které jsou v Drupalu, tak to uděláte většinou mnohem víc než v jiných platformách za stejný čas. No, jsou různé velké firmy, v Česku asi jen jedna, ale uvidíte.
White House, znáte? To je Bílý dům. Bílý dům. Je tam... prostě vyvíjí obrovskou redakční činnost, hromady věcí píšou a tak. No. A taková zajímavost, jak Anonymous dělali DDoS útoky na weby celé americké státní správy, tak to byl jeden z mála webů, který to ustál. Neříkám, že to je kvůli Drupalu, ale spíš kvůli tomu, že Drupal byl zahostován tak, jak může být hostován. Jo? Že prostě unesl to. Jo? Tam normálně ty weby padaly jak hrušky, ale to, co měli na Drupalu, tak se to obstálo. Jo. Primu znáte, že? Jo. Tak ty jejich jednotlivé weby, včetně Prima Play, od kterého se staré verze distancují designově, ale ten background je řešený celku dobře. Jo. MTV Europe, taky prostě obrovsky navštěvovaná sajta, obrovské množství obsahu, nějaká komunita tam funguje, prostě vnitřní komunikace a takové věci. The Economist, v podstatě klasická novinářská redakce. Symantec, na to má vyřešený web pro uživatelskou podporu a v podstatě diskuzní fóra, vnitřní sociální síť pro uživatele, jo, a podobně. Takže mají tam prostě řešeny v jednom webu, v jednom použitelném rozhraní, mají jednak komunikaci s uživatelskou podporou, jednak komunitní podporu, no a víc nevím. Warner Bros. To je takový celku zajímavý případ. Acquia, firma zakladatele Drupalu, která teďka před 2 lety byla nejrychleji rostoucí IT firma na západním pobřeží USA, tak ta Acquia má jeden takový produkt Drupal Gardens, což je něco jako Webnode nebo WordPress.com, akorát na Drupalu, jo, že tam máte takové ty uživatelské webíky hostovaných na subdoménách, případně na vlastní doméně, akorát samozřejmě tam toho jde nastavit mnohem víc pro toho běžného uživatele než v jiných službách. A právě oni nabízejí i nějakou jakousi enterprise službu. Warner Bros. Je, myslím si, že zatím asi jediná firma, která toho využila. A oni právě na tom Drupal Gardens staví weby těch jednotlivých umělců. Jo? Jak jsou ty jednotlivé kapely, jednotlivé filmy a podobně. Tak ne, to je Warner Bros. Records, takže jenom hudba. Tak právě na jednotné platformě, na jednotném cloudovém řešení mají vyřešené prostě desítky, možná stovky, já fakt nevím, umělců, kteří tam u nich fungují. No, Twitter Developers znáte? dev.twitter.com. V podstatě web podpora pro vývojáře, kde hromady dokumentů popisu jejich API twitterovského, diskuze, fóra, podpora a zároveň i ovládání API. Jo? To je přesně ten web, kde jdete, když si potřebujete zařídit API klíče pro přístup k Twitteru API. Jo? Tak to je tež udělané v Drupalu. A spoustu dalších služeb s tím, že u Apple si pamatuju před pár měsíci vypsali inzeráty velký nábor Drupalistů, takže je dost možné, že právě své weby budou za nějakou dobu hostovat, dělat tež na Drupalu. NASA tež tam má nějakou velkou sociální síť pro fanoušky kosmonautiky. No, to je z těch zajímavých asi všechno. Komunita. Združuje se to kolem těch různých webů. Acquia, jak jsem říkal, je právě ta firma, to je takové něco jako Red Hat přes Linux, taky Acquia přes Drupal. Firma, která vyvíjí velkou část, dříve to stalo jenom na open source komunitě, teďka to z nějaké části stojí i na Acquia, kde oni sami vyvíjí ten Drupal, vyvíjí řešení na tom a poskytují enterprise podporu pro firmy. Jo? Takže zrovna teďka je ve vzduchu jedna zakázka Český rozhlas, nejenom veřejné weby, ale i všechny jejich vnitřní systémy a takové věci, tak hodlají postaví na Drupalu. Přihlásil se do soutěže jenom pražský Macron a nikdo. Takže tu zakázku zrušili a teďka ji zpátky otevřeli, protože
se uvažuje o tom, že se tam možná do toho zapojí i Acquia. Združuje se to ty lidi kolem různých druhů akcí. Drupal konsulty, prostě stovky lidí, Drupal kempy jsou spíše nižší stovky lidí a Drupal hospody jsou desítky, bohužel v případě mojí Ostravy jednotky. No a samozřejmě Drupal Org, to už jsou takové ty velké honosné akce za hodně peněz a hromady super řečníků, hromady žrádla dobrého a tak. Takové nějaké metriky, které jsou, myslím, že jsou celku nepodstatné, ale máme taky vysoké čísla. No a taková motivační větička. Když se naučíte Drupal, tak máte o práci postaráno. Drupalisti jsou cenní, jsou dobře placení. Znám Drupalisty, kteří jsou placení v řádu jednotek tisíců na hodinu. Tam se samozřejmě chvíli trvá dostat. Ale tu práci mají. Na trhu mají své místo a to je právě díky tomu, že v tom Drupalu dokážou za krátký čas docela hodně věcí udělat. Jo? Takže je to perspektivně jednak pro dodavatele i pro ty programátory. No. A v této části jsem chtěl zhruba nastínit, jak bychom řešili web města, akorát to jsme už zvládli během předchozích diskuzí. No, tudíž myslím si, že je potřeba fakt dobře zvládnout to zadání, zvládnout dobře analýzu, jelikož je to veřejný web pro veřejnost, tak je potřeba dobře zvládnout i design. Jo, tak aby ta anketa, co tam byla, je web přehledný. Tam opravdu můžou hlasovat jenom ti, co vůbec na ten web byli ochotní přijít. Jo? Osobně si myslím, že ten web na tom není moc dobře. Jo? Je to už má své léta a tehdy se to neřešilo tak dneska, tak jako dneska. Můžu vám konkrétně ukázat, ale nemusím vám to ukazovat. My si nestíhneme, Honzo, no, paní už dám, jo. No, takže doporučuju. Určitě tady tento článek, jak vypisovat výběrové řízení právě od Honzy Řezáče, který mimo jiné právě jejich firma to staví i na Drupalu, ale on je ochotný pracovat i odděleně, jo? Že udělá fakt jenom tu analytickou část a pak někdo to vyrobte. Jo? Ano. Mm-hmm. Kolik práce je vlastně s tím klikáním a kolik je opravdu s kódováním, jako dá se to rozdělit, nebo je vůbec, kolik je použitelných modulů na to, jak kdyby postavit nějaký základ toho webu, kolik se musí doprogramovat fakt do nějakého... Většinou to dopadá tak, fakt většinou u běžných webových věcí, že téměř všechno uděláte z těch dostupných věcí na klikáním a fakt záleží na tom, jaké to jsou zakázky, ale málo kdy potřebujete napsat více než fakt pár řádků kódu. Jo. Dobrý drupalista je dobrý klikalista. Jo, v podstatě jo. Ale samozřejmě to klikání tam je potřeba u toho přemýšlet programátorsky, u toho klikání taky. Jo. A ještě, aby nedošlo k mýlce, šablona, ten grafický design, to kódování, to se samozřejmě dělá v kódu. Jo, ale jsou nástroje, jak to hodně zautomatizovat a vyhnout se tomu psaní kódu. Ale stejně třeba minimálně to CSS se prostě musí napsat v kódu. Jo. Můžete to dělat, jak já to teďka právě testuju, zkusit tím Webflow, graficky to tam naklikat, ale to už je trošku, to zatím ještě není moc v praxi. Jo. To je fakt jenom výzkumný projekt, dá se říct. Jsou ty moduly použitelné? Já jsem když si s tím nějakou dobu hrál, díval jsem se i na ten web toho Acquia. Oni měli, myslím, i ke stažení nějaké už připravené řešení pro nějaké situace. Já nevím, třeba web, organizace, ani školství. To jsou obecně Drupalové distribuce, jestli se tam všimli u těch metrik, těch distribucí je fakt hromady pro různé řešení, pro různé jakoby šablony. Jo? To jsou v podstatě většinou konfigurační profily a sada modulů do začátku. Jo? Jako jádro Drupalu je tam vždycky stejné. Jo, že vlastně jo? Člověk, ten web, tak no. Může šáhnout po řešení a doupravit jenom pár drobných... Zrovna třeba ten Drupal Gardens je taky v podstatě distribuce, akorát cloudově hostovaná a tam si... Je tam hromady klikacích věcí, jak si fakt klikacím způsobem naklikat tu šablonu dokonce. Jo, udělat ten layout a pak jenom prostě napsat pár řádků CSS kódu, jak si to prostě dodělat. Jo.
Pak jsou prostě distribuce třeba Pressflow, které jsou, mají už v základu všechny ty akcelerační mechanismy nastavené, připravené. Třeba Drupal Commerce Kickstart, což je takový typický e-shop, ale samozřejmě postavený na obecných komponentách, takže můžete ten e-shop postavit od nuly. Já třeba teď nedávno jsem řešil jeden vnitřní objednávkový systém pro nějakou firmu, kde telefonní operátoři bušili objednávky. Postavil jsem to na Commerce, ale třeba vůbec jsem tam nepoužil košík, nepoužil jsem tam veřejnou prezentaci, nepoužil jsem tam kategorie. Použil jsem tam jenom ty základní entity a pak export do jejich dalších systémů. Jo? Takže to je to, že prostě, i když potřebuji pracovat prostě s nějakými scénami, s produkty, s objednávkami, fakturačními údaji, tak nemusím nutně použít všechny ty ostatní blbosti, co e-shop většinou potřebuje. Jo, že to fakt prostě na ty komponenty zaměřené. A ještě platí takové to, jak se vždycky říkal, WordPress pro ty blogy jednoduché, Joomla něco lepšího, Drupal na ty... Já bych Joomlu teďka už úplně odstranil, protože všechno, co Joomla běžně zvládne, tak zvládne i WordPress. A tam, kde už to WordPress nezvládne, tak tam už je to blbost i pro Joomlu. Jo, jako Joomla mi připadá i velmi blbě implementovaná a ten projekt bych fakt jako už odepsal úplně. Takže jo. Jednoduché věci, WordPress, jo, jo. Ale zároveň WordPress, projekty s perspektivou, že nikdy nepřerostou možnosti Drupalu, teda možnosti WordPressu. Protože i takhle bych třeba doporučoval lidem učit se i malé zakázky dělat v Drupalu, protože jakmile nějaká zakázka náhodou překročí určitě ty základní možnosti, tak to jde v celku. Jo? Když to u WordPressu, pokud umíš WordPress, tak prostě nezbyde nic, než tu zakázku odmítnout. Jo? Případně hromady biznisu funguje tím stylem, že prostě zkusíme základ, pak na tom postavíme další věci. Jo? Zkusíme si základ, obsahový web, všechno ostatní budeme dělat ručně, jo? Vyřizování zákazníků, CRM a tak. Ale jakmile trošku narosteme, tak by se hodilo to CRM mít už v tom. Jo? Hodilo by se mít sbírání objednávek už v tom, včetně dalšího vnitřního workflow. Jo? Když úplně na začátku ten projekt postavíme na blbé platformě, tak prostě v určité fázi ho prostě musíme zahodit a udělat úplně znova na něčem novém. Není lepší to postavit od znova na nějaké pořádné platformě? A znovu pěkná tečka. Děkuju.